Já vím, co mi ukážeš. Fakt. Víš, kolikáte? No. Ve druhé třetinu. Fakt. Já jsem to tušila. Marek Valášek a moje přezdívka je Data. Já jsem Bára Střítecká. Jmenuji mě. Včera jsem byla u paní doktorky a řekla mi, že jsem v 6., 7. týdnu, prý ještě neví přesné datum a dozvím se to až příští týden v pondělí. Každopádně takhle vypadá už moje bříško. Jak můžete vidět, tak ho mám už opravdu nafouklý a už se na to strašně moc těším, až ho budu mít ještě větší. Jo, jen ta nejlepší máma může být nejlepší babička. Ty bylo. A já jsem to říkala, to je nějaký divný, tyjo. No, tam je napsáno setři, takže tady si vezmeš 10 korun a setřiš to. Čekáme miminko, co tak co, přeštíš to? Čekáme miminko. Mama tam měla asi 50 korun, no. Setři. Já ale dobrý, zvládla jsem to. Nějaký to nejde, ne? Ale jo, něco se tam rýsuje. Tady takhle! Teď to dělám. Gratuluju. Já jsem to tušila. A já co? Co? Co to je? Co to nepochopila? Počkej, fakt. Já se stres. Co? Já se stres, takže jsi těhotná. Řekni sýr, jo? Tati. Ty vole, to jsem ještě v životě neviděl. To je stírací los? To je stírací los. To je ze Španělska, nejde? To je speciální stírací los. Tak mám? No. 15. Ty vole. Máma tam měla 15, jsem zvedala, co tam budeš mít ty. Jo, kulový. Jsem taky zvedal. Už je to napsaný. Budeš poslední dědeček. Krásný. To je lepší než 1500. Jen ten nejlepší sud je... Ježiš, to je krásný. Svoje, počkej vlastně. Jsem zapomněla, že jsem natáčená. A mám se já spíš vlastně takhle? A vlastně to je nejlepší. Tak na to vykoukáme.
Máme dvě fotky, které vám je ukážem. Které první, jo. Jak jsme říkali, tak jsme se tam nemohli natáčet, bohužel. Ale nemám to ukázat tak, takže tady máme první fotku z ultrazvuku. Našeho miminka. Jo, tady je druhá fotka, jak se koukněte. Krásný. Jo, a musím říct, co celou dobu dělal. Co pořád dělal. Co tam natáčel. A dělal takhle posun. Jakože papal. Plájet. Takže je to docela akční. To říkala paní doktorka, že je velmi akční. Už se na to vytěšíme, kámo. Nebo kámoško.